kurvňa.
To je, tak pojď ty. Jule. Jak malá čudla. Nebo nic.
Dele.
No prostě. To je on čapí. Čau, čau. Jo, jo, jo. A kapri. A ty malé svině. Hej. Malý prcek. Cože? 116 gramů mi chybí. Špatný čudlík. Žeby. Žeby štika, pojď. Pojď, holka, ukaž se. Neboj. Thank you.
Vykoukni. Kuk. No tak. A tak to nebude štika. Pstru. Ha? Skoro. Ale pstruhu, já potřebuji štíku a ne tebe. Okoun, jděte do háje, nežerte mi ryby. Že bych... Tak tam je menší. 20, OK. Je to konec kvalcení, ne?
Tak co je? Šup šup.
No. Asi slabý prut. Hezky. To vypadá trošku hezky. Jak jsem se zaparkoval? Tady? Dopad na dno, no, tak určitě. To bylo hot.
Tam mám vůbec hrašek brambor a kuřici. No, kuřici úplně. A uvidíme. Co pak to je? Tak pojď. Jak se munice? Thank you.
Ty pojď ty, svinio. Ale teoreticky to bude Amur. Vytrvalá svinia. Pojď. Nekřupi mi ten prut a pojď. Ještě kousek, pojď. Ale to bude kapr. Ty vole. SM má blaženo. Pojď. Pojď ke mně. Pojď. Headrop. Tohle. Pojď sem. Nedělej fory. Desetková svině. Zase se mi přehodila klávesnice. Co vůbec mám tady? Já mám tady tenhle. Zatím. Nebuď aktivní.
Tak to... Netuším. No jo, furt, už jsem tady. Se ani... Podívat nemůžu. Nevím. Netuším. Jo, už jsem tady. Tady něco... Něco hledám. Taky nenechají člověka v klidu.
Vydrž. Nej mi ten prud, jo? Tak pojď. Nezdržuj to. Svíňa malá. Další křupec. Tak pojď ti, svíňo. Čas.
Nejo. Co 2 kilo potřebuji nachystat? Tak, nachystat. Nachytat. Nachytat. Je formace z povolání. Nachystáme ryby. Max. Na ně klikneš.
Ale ten normálně. Ale nevím, jestli to není omezené akorát a to. Jestli to náhodou není. Tak co to tady je za šmudlu? Protice obecná. Ale, jestli mrdá. Tak nám tady chybí vůbec. Jak mrtvý tady je tenhle bod. Thank you.
Velký kras, že by. Spadlo. Tam nechci. Už tam budem? Hmm.
Kolega, dobrý den. Já se tady tak trošku... Tam mám chleba, když to ne, nemám, já chleba.
Už tady nebudu. To už tady nebudu. Zas. Pauza. Tak. Jo, jsem si nepřehodil z... Snad to nebude dělat bordel. Tak to už bylo, ne? 246. Jo, bylo. Teď bude 252. Jo, to... Moment. Přehodíme se. Jo. A nehraju furt akorát Haribach celý den. Popadnu flintu a... A je snad to. Odvěký nepřítel schody. Bordel. To nepotřebuju. Tady máme 500 bojů.
What can I get you today? I have a dilemma, and could you... Well, alrighty then. Let's get the ball rolling. Banka. Co je? Hezajem. To jsou teda zombici a baterky. Dobrý den.
Tak, první patro bychom měli, ne? To se to trošku nepřehodilo. Thank you.
Kde je? Tady. Ty vole. Jasné, skoč dolů. Pohoda. Není problém. Mě připomíná, že tam má mít informace data, kde pak to máme? Já tam ještě nedal. Pravit. Ať to máme v řádku. Jo, počkej. Tak, tady máme nějaké elektrodíly. Zabijaj! Kam jdeš? Skupino. Hotovo, prázdno.
Saber, pojď. Tady jsem to obral. Pak máme tu káru. Elektrodíly, tady by taky mohlo být něco navíc. Empty. What do you see? It must be my lucky day. Thank you. And here you go. I'm in a bit of a quandary. Brilliant. I guess this kind of makes us friends now.
600 metrů. Ty vole! Nic. Ty vole! To máme. Tady. Ty vole, to je trasa. Takže pak to máme. Úkol.
Já mám takový pocit, že se tady to propadá, ne? Dobrý. Jak přetížený? Není možné. Thank you.
Snad nemáš hlad? Tak, vydrž, něco ti dáme. Třeba takový guláš, co ty na to? Nejde. Já ti dám jenom skákat. Trošku přetížený. Ne? Už 8 hodin? Tak se mi to líbí. Hello.
jsem v baraku, ale svítí tady slunko. Jo, pohoda. Proč ne? Je tu někdo? Tady se... Aspoň, že se to... A čítá s naprostou přesností. Kuk? Ne? Nikdo? Hotovo prázdno, už můžu jít pryč. Odsypat se trošku, třeba. Brambor, to je to, pro co jsem tady přišel. Ano, přesně pro dva brambory. Dvacet jedna a víc. Já nejsem přetížený, vůbec nejsem přetížený, a teď ještě víc. Jo, to nemůžu skrpnout, aha. Brambor si tady nechte. Teď je kořek. Kdypak máme home. Nevidím.
Tak. Počkat. Jo, dobrý.
No. Tak jsme tady zatím.
Thank you.
Přesně tam jsem chtěl. Vejkutí! Jeď mi tady, počni klid je, počkej. Ono tady jsou schody. Ale.
Jaký grupen tady? Dynamité. Jo, mě má být ticho. Hajzlí. Výborně. To se nám bude hodit. To se nám plno. Fish. Pak máme ten moped. Mopedus. Ty vole, on tady má prázdno. Je už nás tak 6, 7. Akorát se pátej, Hariba. Češkinu bych... Zkusil bych... Mistře, trojdi! Hmm.
kolik? Půl čtvrté. Dneska 15. Půl v práce. Náročný zase. No, připrýšte, rup. A jo tak. Pět minut. Máme chvilku. Mty, nečekaně. Tak šup šup, otvíraj kasino. Tak se můžu chysat roční. Minut. 19 minut. Já
Tři, dva, jedna. Howdy, survivor. Well, make yourself at home. Well, learn. Půl tisíce. Pěrka nechce. Pumpovačka. Much obliged, stranger. Tak. Sypeme se. Dneska padla. Never say.